Pouky, Spektr a Shadow. V průběhu vietnamské války se objevilo množství nezvyklých typů letadel určených pro plnění neobvyklých úkolů. Mezi ty nejbizárnější patřily upravené a silně vyzbrojené dopravní letouny známé pod označením gunship, tedy dělový člun, které se staly jednou z nejničivějších zbraní všech dob. Na počátku války křižovaly noční oblohu nad Vietnamem sice nedokonalé, ale účinné Douglasy AC-47, které chránily vesnice, základny a vojáky proti nepřátelským útokům. Jak válka pokračovala, stal se z gunshipů určených původně pro obranu útočný stroj, který ničil nepřátelské cíle na nechvalně známé Ho Chi Minově stezce. Obrovský AC-130 Spektr, vybavený moderními senzory a výkonnými zbraněmi, značně omezil možnost nepřítele podnikat noční operace a jednou provždy tak změnil zásady vedení leteckého boje. Začátkem 60. let prohrával Jižní Vietnam v boji s komunistickými povstalci a partizánskými oddíly známými jako Vietcong. Jihovietnamská vláda ve snaze zamezit spolupráci s partizány přesunula obyvatele do tisíců opevněných strategických vesnic. Vláda také zřídila stovky táborů speciálních jednotek, zejména v blízkosti hranic se severním Vietnamem, Laosem a Kambodžou, ve snaze čelit rostoucí intenzitě útoků komunistů. V těchto táborech američtí vojenští poradci cvičili vietnamské jednotky v protipartizánských operacích. Vietcong zareagoval tím, že podnikal ničivé útoky jak na strategické vesnice, tak na tábory speciálních jednotek po celé zemi. Začátkem roku 1963 poslali Američané do Vietnamu detašovanou jednotku Air Commandos, kódově označovanou Farm Gate, která měla čelit takovým útokům. Air Commandos měli vycvičit Vietnamce v letecké podpoře pozemních jednotek. Útoky Vietcongu však zesílily a tak členům skupiny Farm Gate nezbylo, než se bojů aktivně zúčastnit. V reakci na volání o pomoc napadených vesnic a stanovišť odráželi Američané útočníky svými lehce ozbrojenými North Americany T-28 nebo lépe vybavenými Douglasy B-26 Invader. Tím se situace zlepšila jen dočasně, protože zatím ani Vietnamci, ani skupina Farm Gate neměli účinné zbraně pro noční boj. Vzhledem k tomu začal Vietcong útočit na vládní cíle téměř výhradně v noci. Tragické ztráty na sebe nedali dlouho čekat. Jako obranu proti nočním útokům začali Air Commandos zkoušet podpůrné mise se světlicemi. Za soumraku vzlétaly Douglasy C-47 a Fairchildy C-123, které kroužily nad Vietnamem a čekali na volání o pomoc. Jakmile se dostali do napadené oblasti, vystřelili několik světlic, které ozářily útočníky a prozradili tak jejich pozice.
Ve většině případů Vietkong poté útok skončil. Ovšem partizáni si na tuto taktiku brzy zvykli a jakmile letoun se světlicemi zmizel, útok obnovili a většinou dovedli k úspěšnému konci. Na základě plánu se světlicemi vytvořili Air Commandos novou taktiku, která zahrnovala nejen světlice, ale i vlastní útok. Po vystřelení světlic tak letouny zaútočily na nepřátelské jednotky kulometnou palbou, raketami a napalmem. Tato experimentální taktika pomohla zachránit tisíce životů. Přesto to však nestačilo. Vietkong postupoval rychle a promyšleně a Američané měli jen málo letadel na pokrytí tisíců potenciálních cílů. Zvažovalo se množství návrhů, ale mimořádně jednoduché řešení přivedlo konstruktéry k osvědčenému a mnohostrannému veteránovi z druhé světové války Douglasu C-47 Dakota. Pokud mohly posádky nákladních letadel osvětlovat útočníky tak, aby na ně navedly jiné letouny, proč je nevyzbrojit tak, aby mohli útočit sami? Tak se zrodil projekt nazvaný Tail Chaser, který zahrnoval vývoj a zkoušky Gunshipu 1, obávaného AC-47. V době, kdy se Gunship stal skutečností, se situace ve Vietnamu i nadále zhoršovala. Jako reakci na americkou odvetu za incident v Tonkinském zálivu podnikl Vietkong sérii útoků na spojenecké cíle. Letecká základna Bien Hoa na sever od Saigonu patřila mezi ty nejhůře postižené. Při útoku zahynuli 4 Američané a 72 bylo zraněno. 27 letadel bylo poškozeno nebo zničeno. Bylo jasné, že partizáni mohou zaútočit kdykoliv a kdekoliv a že je proti nim zatím jen málo obranných prostředků. Vzhledem k zoufalému nedostatku zbraní pro boj s Vietkongem se projekt Tail Chaser rozjel naplno. Díky odhodlání a schopnostem několika lidí, například kapitána Rona Terryho, kterého mnozí pokládají za duchovního otce Gunshipu, se v prosinci roku 64 ve Vietnamu objevily 2 ozbrojené Dakoty. Byly vybaveny 3 kulomety Gatling ráže 762 typu minigun. Každý z nich byl schopen vypálit více než 100 nábojů za vteřinu. Když stříleli společně, mohli během 3 vteřin zasáhnout kulkou každou čtvereční stopu na terči velikosti fotbalového hřiště. Kulomety byly umístěny ve dveřích a ve 2 oknech na levé straně letounu. Ve 3. okně se nacházel ruční odpalovač světlic. Posádku AC-47 tvořilo 8 mužů. Spolu s běžnou posádkou navíc 2 střelci, odpalovač světlic a vietnamský pozorovatel. Pro útok na cíl musel pilot letoun naklonit a navést na levotočivý krouživý manévr. Jakmile se podařilo docílit správného náklonu, byly kulomety zaměřeny na relativně pevný bod na zemi. Nyní mohla začít intenzivní a nepřetržitá palba dolů na nepřátelské pozice. Pilot přímo ovládal palbu z kulometů. U levého ramene měl zaměřovač, skrze který viděl cíl. Jednalo se o běžný zaměřovač ze stíhačky. Byl na něm osvětlený kruh. Uprostřed toho kruhu byl malý světelný bod. Pokud jste zaměřili tento bod na cíl, byly zaměřeny i kulomety a palba mohla začít. Druhý pilot se zatím staral o letadlo, sledoval přístroje, udržoval výšku a pomocí plynu také rychlost letadla, neboť pro přesný zásah bylo důležité, aby se stroj přesně držel kruhové dráhy. Abychom se strefili tam, kam jsme chtěli, museli jsme s letounem manévrovat. Směr střelby se dal měnit jednak zamáváním křídly, jednak pohyby směrovky. Když jsme tedy chtěli změnit cíl, korigovali jsme směr střelby buď směrovkou nebo
klapkami letounu. První zkušenosti ukázaly, že nový gunship nejen skvěle zastavuje nepřátelské útoky, ale že jeho účinnost vzbuzuje u nepřítele strach. Žádný spojenecký cíl už nikdy nepadl nepříteli do rukou, pokud byl gunship na blízku. Špionážní zprávy potvrdily silné ztráty Vietkongu při akcích, do nich se gunship zapojil. Nepřítel byl zmaten a zpočátku se domníval, že se jedná buď o silný útok z pozemních zbraní, nebo dokonce o zbraň zcela novou. Letoun se stal brzy legendou a proslavil se jako kouzelný drak Puff, nebo prostě obávaný Dragon Ship, tedy dračí člun. Obě přezdívky vycházely z velkého množství ohně a hluku, které kulomety při útoku vydávaly. Gunshipy značně posílily morálku spojenců, protože dokázali úplně ochromit nepřítele. Proto rychle vznikl plán na vytvoření letky 16 AC-47, která by kryla spojenecké základny ve Vietnamu. V době, kdy se začala formovat letka gunshipů, se americká účast ve Vietnamu neustále zvyšovala. Na jaře roku 1965 prezident Johnson do Vietnamu vyslal první velké bojové jednotky. První příslušníci námořní pěchoty přistávali v Da Nang v březnu. Koncem května bylo v zemi na 50 000 amerických vojáků. V červnu rozhodl Johnson zvýšit jejich počet na 125 000 mužů. S rostoucím množstvím pozemních jednotek rostly i nároky na leteckou podporu. V listopadu se na letecké základně Tan Son Nhut objevila nově vytvořená 4. letka Air Commandos, která měla za úkol podpořit vládu Jižního Vietnamu. Byla vybavena 20 letouny AC-47 a jejím hlavním úkolem bylo chránit základny proti nočním útokům a také podporovat útočné letouny při obraně spojeneckých pozemních sil. AC-47 dostaly kódové jméno Spůlky, neboli strašidlo. Na jaře roku 1966 bylo vycvičeno 26 posádek a AC-47 byly strategicky umístěné po celé zemi. První noční mise začínala za soumraku a její trasu určovalo velitelské stanoviště. Měli jsme na starosti 5 míst na území Jižního Vietnamu a zůstávali jsme ve vzduchu po celou noc. Další gunship byl v pohotovosti na letišti. Naším úkolem bylo chránit tábory speciálních jednotek v případě, že by je napadly jednotky Vietkongu. Jakmile jsme se dozvěděli, že na tábor zaútočili, ihned jsme tam vyrazili, protože jsme měli tábory vyznačené na mapě a navigátor nám tak mohl hned ukázat cestu. Ještě dřív, než pilot zahájil palbu, spojil se vysílačkou s někým od speciálních jednotek, kdo byl uvnitř tábora nebo u jeho hranice. Tenhle člověk řekl pilotovi, kam má mířit, kde jsou soustředěné jednotky Vietkongu. Tak se posádka ihned dozvěděla, jak vypadá situace. Jakmile útok skončil, hned to věděli, protože z tábora jim volali, už utíkají, nepřestávejte střílet. Mnohostrannost gunshipu vedla k jeho využití v různých speciálních úkolech, kdy ku příkladu kryl záchranné akce, doprovázel konvoje nebo prováděl průzkum. Několik AC-47 dokonce provádělo ozbrojené průzkumné mise nad Ho Chi Minovou stezkou. Tyto mise se staly předzvěstí budoucího využití gunshipu.
Přesto však v letech 66-67 zůstávala nejdůležitějším úkolem obrana spojeneckých základen. Na Silvestra roku 66 malá 4. letka Air Commandos úspěšně ubránila svou 500. základnu. Koncem roku 67 se počet ubráněných míst vyšplhal na 1600. Stále platilo, že tábor, nad nímž krouží spůky, je nedobytný. Přes mimořádnou důležitost obrany stanovišť, vesnic a spojeneckých základen, která měla zabránit pádu Jižního Vietnamu, se objevil i další úkol, který byl neméně významný a naléhavý. Přímá letecká podpora bojujících jednotek. Brzy poté, co na jaře roku 65 dorazila do Vietnamu námořní pěchota, pověřil prezident Johnson americké vojáky už nejen obranou a výcvikem, ale přímo bojem po boku Vietnamců proti nepříteli. Zpočátku americké jednotky prováděly akce, které měly za úkol upevnit pozice těch oblastí, které Saigon dosud kontroloval. Z těchto bodů se pak podnikaly další akce, jejíž úkolem bylo vyhledat a zničit základny Vietkongu spíše než dobít nové území. Během těchto operací se vietnamský konflikt značně eskaloval. Američané a Vietnamci vstupovali do nekončících bojů s jednotkami Vietkongu. Posádky AC-47 tak stále častěji dostávaly žádosti o pomoc bojujícím jednotkám, které se mnohdy dostaly vzhledem k nepřátelské palbě do bezvýchodné situace. Když jsme podporovali bojující pozemní jednotky, byli mladí američtí vojáci nervózní. Byli to úplní nováčci a střelba ze strany Vietkongu byla někdy tak silná, že nás volali na pomoc. Báli se, že je nepřítel ve velké přesile. Když jsem k jednotce nastoupil, řekl mi starší pilot, že se to často stává. Že se mám vždycky nejdřív zeptat, kolik mají obětí. Když nebudou mít žádné, tak se nikam neletí. Ten pilot mi řekl, abych jim odpověděl, že až budou mít nějaké oběti, přiletíme tam a budeme střílet, kam si řeknou. Nejnáročnější a nejdůležitější část letecké podpory znamenalo určení toho, které jednotky jsou vlastní a které nepřátelské. Střelba v okolí základny nebo vesnice byla relativně snadná i v noci. Jak základny, tak vesnice se nacházely v otevřeném prostoru a měly jasně viditelné hranice. Cokoliv za těmito hranicemi se tak mohlo pokládat za nepřátelské. Posádky, které podporovaly jednotky v poli, byly v mnohem horší situaci. Vlastní jednotky obvykle skrývala hustá vegetace v džungli a členitý terén. Jindy bylo třeba zasahovat do bojů v ulicích. Mise navíc komplikovaly nepřízeň počasí a tma. Navíc nebylo možno používat světlice, protože by se tak nepříteli prozradili vlastní pozice. Když jsme se dostali nad jednotky, které byly v džungli, snažili se nám poskytnout tolik informací o oblasti, kolik se dalo. Sdělili nám zeměpisné údaje o oblasti, zda jsou blízko řeky nebo hory nebo prostě cokoliv, co by nám pomohlo určit jejich pozici. Někdy používali i maják s bleskovým světlem. Když měli maják a zapnuli ho, řekli nám, jak jsou kolem něj rozmístěni a my mohli začít pálit. Severní Vietnamci na to bohužel brzy přišli. Několik majáků ukořistili a občas je používali k tomu, aby nás zmátli. To bylo skutečně velmi zákeřné. A my museli být maximálně opatrní, protože jinak bychom mohli střílet na vlastní lidi. I když byla podpora útočících jednotek velmi důležitá, hlavním úkolem gunshipu zůstala obrana statických bodů, tedy základen a vesnic, které museli vzdorovat stupňujícím se útokům Vietkongu. Na podzim roku 67 sestavili Američané druhou letku gunshipu a posílili letku Dragon Ship z 22 na 33 strojů. Přáním všech velitelů bylo mít nad každou základnou v Jižním Vietnamu v kritických nočních hodinách v pohotovosti jeden gunship.
Začátkem roku 68 zavládl v jižním Vietnamu optimismus. Jak Američané, tak Vietnamci cítili, že díky posilám vzdušných, pozemních i námořních sil se situace obrací proti Vietkongu a severnímu Vietnamu. 30. ledna se však tyto naděje zhroutily, když komunisté zahájili svou novou ofenzivu. Těžké boje dospěly až k Saigonu. Staré vietnamské město Hue padlo a ocitlo se v troskách. Komunisté napadli 36 ze 45 měst a 50 vesnic. Ofenziva nakonec skončila velkou porážkou Vietkongu, ale bylo jasné, že válka zdaleka neskončila. Posádky Gunshipů byly na hranici svých sil, když se po celé zemi pokoušeli podporovat spojenecké jednotky. V červenci dosáhl počet ubráněných míst čísla 2300. Toho roku také operace amerických letadel Spooky vrcholily. Brzy po své lednové inauguraci prosadil prezident Nixon plán na vietnamizaci celého konfliktu. Podle něj se měly americké jednotky postupně stáhnout, zatímco mělo dojít k posílení jihovietnamských oddílů. Roku 69 došlo k rozpuštění obou letek Gunshipů a všechny AC-47 připadly buď jižním Vietnamcům nebo královskému letectvu Laosu. Přes změnu politiky se americké operace Gunshipů v jihovýchodní Asii dále rozvíjely. AC-47 se objevila ve zcela nové roli a útočila nyní na Ho Chi Minovu stezku, na níž závisely severovietnamské jednotky na jihu. Už v roce 1964 se stala Ho Chi Minova stezka pro komunistické síly operující na jihu tím nejdůležitějším zásobovacím spojem. Jednalo se vlastně o systém starých stezek, které se táhly 2700 kilometrů ze severního Vietnamu přes Laos a Kambodžu na jih. Jak válka pokračovala, vytvořili severní Vietnamci ze stezky složitou síť silnic, po níž mohly jezdit konvoje nákladních automobilů. Rozvoj této trasy předčil původní očekávání. Roku 67 zde byly stovky zásobovacích skladů, servisní střediska pro automobily, zdravotnická zařízení a dokonce i místa pro odpočinek, v nich se měla pozvednout morálka jednotek, které podnikaly vyčerpávající cestu na jih. Na jaře roku 65 začali Američané podnikat letecké útoky na část stezky v jižním Laosu. Útoky se prováděly v období sucha, tedy zhruba od poloviny října do poloviny dubna. Po zbytek roku bylo vzhledem k silným dešťům velmi nebezpečné létat nad toto území a cesty byly navíc téměř neprůjezdné. Většinu útoků provedly letouny náležející letectvu a námořnictvu, které zasypaly nepřátelské pozice bombami, raketami a kulometnými střelami. V polovině roku se měsíčně provádělo přes 1000 vzletů, které měly za cíl právě Ho Chi Minovu stezku. Rozsah akcí se každoročně zvyšoval, ale jejich celkovou účinnost omezovaly různé vnější faktory. Severovietnamské zásobovací konvoje jezdily po stezce téměř výhradně v noci, kdy bylo velmi těžké je zaměřit a zničit. Piloti tryskových letadel měli navíc vzhledem ke své vysoké rychlosti a značné spotřebě paliva jen málo času na to, aby po autech v džungli složitě pátrali. Navíc silné bombardování podél hlavních cest narušilo terén natolik, že nepřítel mohl nyní silnice snáze rozšiřovat a upravovat.
Bylo jasné, že je zapotřebí letadlo, které by mohlo nad zásobovací trasou hlídkovat po celé hodiny a které by dokázalo zasáhnout cíle v bujné vegetaci džungle i v noci. Bylo jasné, že takový stroj musí soustředit obrovskou palebnou sílu na relativně malý pohyblivý cíl. Všechny tyto požadavky splňoval nový Gunship 2 AC-130 Spectre. Už od počátku projektu Tail Chaser se Američané snažili vyvinout stroj dokonalejší, než byl starý AC-47. V roce 1967 se úvahy zúžily na pouhé dva typy. Buď na starý Fairchild C-119 z 50. let, nebo nový Lockheed C-130 Hercules. Nakonec se využili oba stroje, ale Gunship 2 vznikl z obrovského C-130, který měl ohromnou nosnost a dobré výkonové parametry. Hned od počátku se major Ron Terry a všichni ostatní, kdo se podíleli na vývoji Spookyho, zaměřili na co největší zdokonalení této druhé generace Gunshipu. Zpočátku však nikdo netušil, jak moderní a silně ozbrojený stroj vznikne. V lednu roku 1967 začala přestavba první 130 pod kódovým názvem Projekt Gunbolt. Prototyp měl 4 rotační kulomety Minigun, tedy o jeden víc než Spooky, a 4 20 mm kanony Vulkán. Ty představovaly značné posílení palebné síly letounu. Každý Vulkán byl schopen za minutu vystřílet až 2500 zápalných nábojů. Na palubě Gunshipu se objevilo také různé vybavení pro noční zaměřování cílů. Jednalo se o přístroje pro noční pozorování zahrnující infračervené čidlo, indikující objekty s tepelným vyzařováním. Byl zde i výkonný 20 kW hledáček, schopný osvětlit i vzdálené cíle. Střelbu řídil jeden z prvních střeleckých počítačů, kombinovaných s navigačně palebním kontrolním systémem. V červnu roku 1967 začaly letové zkoušky AC-130, jejich součástí byly i rozsáhlé testy jejich zbraňových systémů. Střelba z nových 20 mm kanonů byla velmi přesná. Zkušební pohyblivý terč se podařilo trefit ve 29 z 30 pokusů. Zatímco letectvo hledalo Gunship, schopný převzít obrannou roli AC-47, bylo všem jasné, že útočný potenciál Spectru je obrovský. Nové senzory umožnily posádce zaměřit a trefit nákladní auta z obrovské vzdálenosti, a to i za tmy. Několik výstřelů z výkonných kanonů je pak zneškodnilo během okamžiku. Pod dojmem vynikajících výsledků zkoušek letectvo urychleně přesunulo na podzim roku 1967 prototyp 130 do Vietnamu. Spectre zpočátku pokračoval v tradici Spookyho a při své první misi vzlétl na podporu napadené základny. Během měsíce se však posádka přesunula z akcí podporujících pozemní jednotky na svou první misi do Laosu, zaměřenou na likvidaci transportu. Brzy poté, co se dostal nad stezku, zaměřil letoun 6 automobilů směřujících na jih. Jakmile dostal povolení k palbě, zahájil pilot útočný manévr a spustil na konvoj palbu z kanónu. Během okamžiku bylo všech 6 vozidel v plamenech.
Debut gunshipu byl úžasný, ale i děsivý. Letectvo při vývoji dalších 130 nestrácelo čas. Po komunistické ofenzivě v roce 68 byla potřeba takových strojů ještě větší. Velitelé i piloti věděli, že by komunisté nikdy nebyli schopni podniknout tak rozsáhlou operaci, pokud by se podařilo odříznout jim přísun zásob ze severu. Každá kulka vypálená na kolony mohla znamenat zachráněný život. V říjnu se objevily 4 spektry v Ubonu v Thajsku u nově vytvořené 16. letky pro speciální operace. Koncem roku už tato letka pravidelně patrolovala nad územím Laosu a vyhledávala a likvidovala nepřátelská nákladní auta, která směřovala na jih. Operace spektrů byly náročné na technické vybavení i týmovou souhru. Každý člen posádky měl svůj přesný úkol. Jeden řídil letadlo, druhý pracoval se senzorem, třetí nabíjel kulomety. Výkony každého z nich rozhodovaly o úspěchu či neúspěchu, a tedy o bezpečí či ohrožení celé posádky. Operátoři u senzorů naváděli pilota na cíl. Navigačně kontrolní systém zaznamenával jak údaje ze senzorů, tak okamžitou polohu letounu a umožňoval pilotovi uvést stroj do útočného manévru. Jakožto pilot jsem nic neviděl, protože jsem neměl žádné navigační přístroje, s nimiž bych mohl pracovat. Přilétli jsme do určené oblasti a cíle hledali operátoři zaměřovacích systémů. Když cíl našli, navigátor se rádiem ujistil, že se skutečně jedná o nepřítele, protože v Laosu působilo také množství spojeneckých jednotek. Pilot se otočil a pohlédl ven skrz zaměřovač. V něm viděl 2 obrazce. Jeden, který byl pevný, a druhý, který se pohyboval. Pevný obrazec ukazoval, kam zbraně míří. Pohyblivý symbol označoval místo zaměřené přístroji. Vše spočívalo v tom, udržet pohyblivý obrazec po určitou dobu nad tím pevným. Jakmile se vám to povedlo, měli jste část problému vyřešenou. Zbývalo ještě udržet 30stupňový náklon a samozřejmě také výšku a rychlost. Jakmile by se něco změnilo, mohli jste minout cíl. Když jste tohle všechno splnili, dali jste povel palubnímu inženýrovi, který stál za vámi. Ten nabil kanóny, já jsem pak zmáčkl spoušť a když se všechno skutečně povedlo, tak střely přesně trefily cíl. Dokázali jsme zasáhnout náklaďák na vzdálenost 4 kilometrů. A povedlo se nám to mnohokrát. Zabili jsme mnoho nepřátel. Byl to náš úkol, tak už to ve válce chodí. Musíte zabít nepřítele nebo zničit jeho výzbroj. A to se nám skutečně dařilo. V průběhu roku 1969 dosáhla 16. letka Air Commandos na stezce vynikajících výsledků. V lednu, kdy měla stále ještě jen 4 letouny, připadalo na posádky spektrů 28% zničených nákladních aut. Ačkoliv akce letky v dubnu tvořily pouhá 4% všech útoků, dokázaly posádky spektrů zničit 44% zlikvidovaných nákladních aut. Koncem roku se akce mohly ještě rozšířit díky 3 spektrům, které nově dorazily.
Man, I'm telling you. Přes počáteční úspěchy byly podmínky nad stezkou stále horší. V roce 68 zastavil prezident Johnson bombardování severního Vietnamu, čímž umožnil komunistickým jednotkám znovu se sformovat. Od listopadu 68 do května 70 se severovietnamská protiletecká obrana stezky zvýšila o více než 400%. Ve velkých počtech se začaly objevovat i nové nepřátelské zbraně jako rakety země-vzduch typu SA-2. V květnu 69 padly 2 spektry za oběť protiletadlové palbě nepřítele. První z nich sice dokázal bezpečně přistát, ale jeden z mužů osádky byl mrtev. Druhý letoun se při přistání vzňal a zahynuli v něm další 2 lidé. V létě 1970 došlo ke stažení všech spektrů z akcí, neboť se měli inovovat. Výsledkem tohoto plánu byl stroj, proti němuž vypadal původní spektr primitivně. Byl to AC-130 označovaný jako Surprise Package, tedy překvapení. Nejvýznamnější novinku představovaly 2 40 mm kanony Bofors, které nahradily zadní pár původních 20 mm kanonů. Elektronické vybavení zahrnovalo zobrazovací televizní systém, aparaturu indikující radiové majáky, které označovaly spojenecké jednotky, laserový dálkoměr a zaměřovač a dokonalejší střelecký počítač. Když se v prosinci roku 1970 nové 130 vrátily do Thajska, okamžitě obnovili operace nad stezkou. Během měsíce posádky zlomily všechny předcházející rekordy, když při jediné misi zničili 43 nákladních aut. 40 mm kanony dramaticky zvýšily ničivou sílu 130 a umožnili útočit z ještě větší vzdálenosti. Na výsledek operací mělo ovšem rozhodující vliv zdokonalené zaměřovací vybavení. Operátor zaměřovacího systému představoval vlastně oči gunshipu. Měl k dispozici infračervený senzor, který reagoval na tepelné vyzařování a byl umístěn v přídi letounu. Senzor poskytoval obraz, který se dále přenášel do zobrazovacího televizního systému, takže zaměřovač mohl cíl zřetelně vidět na obrazovce a rozhodnout se, kdy zaútočit. Měli jsme ještě další systém, nazývaný Black Crow, tedy černá vrána, který vycházel z toho, že zapalování nákladáků jezdících tehdy v Ázii nebylo odrušené. Tento senzor tak reagoval na jiskry od zapalovacích svíček. I hned jsme to zaregistrovali na obrazovce a věděli jsme, že po stezce jede auto. Motor ho prozradil. Pak auto zachytil infrasenzor, to se objevilo v televizi a už bylo možné začít útok. První radary poskytovaly jen nejasný, rozmazaný obraz, ale novější verze už byly mnohem lepší. Viděli jste auta i lidi. Dokonce jste viděli, jak se jim pohybují nohy. To všechno jsme mohli vidět za tmy z obrovské výšky. Boj o stezku se nadále vyostřoval. Od
Odhodlání severních Vietnamců podporovali nekončící dodávky zásob a zbraní ze Sovětského svazu a z Číny. Od listopadu 1970 do června 71 zlikvidovali posádky 130 přes 13 800 nákladních aut. Z toho jen v květnu plné 4 000. Komunisté zneklidnění těmito úspěchy zavedli krutá opatření, která měla zajistit stálý přísun lidí a zásob. Mnohokrát se stalo, že jsme letěli nad stezkou a řidiči uslyšeli hřmot 130, zastavili, opustili nákladák a snažili se utéct. Mohli jsme je sledovat na radaru. Nákladák jsme pak zlikvidovali. Aby tomu zabránili, připoutávali je komunisté ke sloupkům volantu. Mnozí řidiči tak ve svých autech na Ho Chi Minově stezce uhořeli. Jak přísun zásob a lidí před severovietnamskou ofenzivou v roce 1972 rostl, byly cíle posádek Spektrů stále významnější. Ať šlo o nákladní automobily s obrovským množstvím munice a paliva, nebo o vozové parky čítající desítky aut. Nechyběly ani vory a sampany s tunami zásob. Přestože hlavním úkolem misí Spektrů byly útoky na zásobovací konvoje, nezapomínali posádky ani na původní určení gunshipů, palebnou podporu pozemních jednotek. Ať už jsme byli nad stezkou nebo prostě pátrali po autech či tancích a některá jednotka potřebovala pomoc, i hned nás tam poslali. Naši lidé pro nás byli důležitější než nákladáky, které jeli po Ho Chi Minově stezce. Koncem roku 1971 ohrožovala severovietnamská obrana Spektry při každé akci. Těžká protiletadlová děla a rakety lemovaly hlavní silnice. Během let bojů si nepřítel vyvinul vyspělou a účinnou taktiku boje. Vzhledem k rostoucímu nebezpečí hledali Američané zbraň, která by umožnila posádkám 130 působit v ještě větších výškách. V roce 1972 se taková zbraň našla. Byla to upravená verze 105 mm houfnice, používané Američany už ve druhé světové válce. Toto výkonné dělo, namontované na místo jednoho 20 mm kanónu, dokázalo dostřelit 20-kilový náboj na vzdálenost 12 000 metrů a zničit tak jedinou ranou prakticky libovolný cíl. Přestože větší odstup znamenal pro posádky Spektrů zvýšenou bezpečnost, nebezpečí protiletadlové palby trvalo. Obrana proti nepřátelské palbě záležela vlastně na obsluze hledáčku. Muž, který jej obsluhoval, ležel na napůl otevřené nákladové rampě Spektru a hledal na zemi protiletecké kanóny a rakety. Když byl letoun v nebezpečí, ihned dal povel k únikovým manévrům nebo jiným opatřením. Ve většině případů gunship unikl. Někdy však byla tragédie nevyhnutelná. Jedné noci roku 1972 jsme se dostali do údolí Ashau a právě jsme se chystali k útoku, když na nás zprava zezadu vypálila 37 6 dávek. K tomu se navíc objevila ještě protiletadlová raketa.
Mířila přímo na nás a přibližovala se. Pokusili jsme se jí sestřelit, ale nevyšlo to a raketa šla stále po nás. Pak proletěla kolem ocasu a trefila druhý motor. Letadlo sebou prudce škublo a během 10 vteřin byla celá jedna polovina v plamenech. Plameny šlehaly 30, možná 60 metrů dozadu. Bylo to jako obrovská pec. Ustoupil jsem zpátky a instinktivně jsem uvolnil popruhy, které mě poutaly k letounu. Otočil jsem se a sáhl po padáku. V té chvíli se letadlo začalo obracet a klesat. Řekl jsem si, musím odtud ven. Dostal jsem se ke dveřím a opřel se o ně vší silou. Měl jsem v ruce padák a najednou jsem uslyšel silný výbuch ze zadu z letadla, který mě vyhodil ven. Najednou byla všude tma. Padl jsem k zemi. Letadlo bylo už daleko a když se mi otevřel padák, letaly trosky všude kolem. Letadlo však stále mířilo k zemi. Viděl jsem, jak narazilo do země a zbytky se rozlétly po džungli. Během války se zřítilo celkem 6 130, v níž zahynulo 52 lidí. Přestože se ze Spektru stala jedinečná zbraň, byl zde jeden problém. V roce 1967 žádali velitelé z celého Vietnamu o více gunshipů. Spojenecké ofenzivy a časté komunistické útoky vyvolaly potřebu co nejlepší přímé letecké podpory. Nové 130 byly přitom převeleny mimo území země nad Ho Chi Minovu stezku. Problém se nakonec vyřešil na jaře 69 příletem 71. letky pro speciální operace vyzbrojené Gunshipem 3, strojem AC-119 Shadow neboli Stín. Shadow vznikl z původního nemotorného C-119 a byl určen pro přímou leteckou palebnou podporu. Stal se tak skutečným následovníkem Spookyho. V prosinci předali Spojené státy všechny letouny Spooky vietnamskému a laoskému letectvu a Shadow tak zůstal jediným americkým gunshipem působícím ve Vietnamu. Přestože se americká účast ve válce začala v rámci Nixonova programu vietnamizace snižovat, pokračovaly v celé zemi tuhé boje. Základny, města i vesnice byly vystaveny neustálým útokům. Spojenecké síly se neustále utkávaly jak s jednotkami Vietkongu, tak s mnohem lépe vybavenými jednotkami ze severu v krvavých střetnutích. Postupně se stala kvalitní a přesná letecká podpora nejefektivnější obranou proti komunistickým útokům. Pro tyto úkoly byl Shadow dobře připraven. Byl vybaven 4 kulomety minigun, přístrojem pro noční vidění, poloautomatickým odpalovačem světlic a 20 kW hledáčkem. Tak mohla posádka nepřítele vyhledat a zasadit mu zdrcující úder svými zbraněmi i v noci. Systém řídící střelbu ještě zvýšil přesnost palby a obsahoval i bezpečnostní systém, který zabraňoval útoku na vlastní jednotky. Koncem roku 1969 se ve Vietnamu objevila též inovovaná verze typu Shadow, letoun AC-119 Stinger. Ve výzbroji měl 4 kulomety, 2 20 mm kanóny, infrasenzor a moderní radarový systém. Posádky Stingerů podpořily akce Spektrů na území jihovýchodní Asie. Vzhledem k nedostatku výkonu, špatné manévrovatelnosti a snadné zranitelnosti byly ovšem 119 určeny zejména pro úkol, kterým všechno kdysi začalo, pro obranu pozemních jednotek. Služba na gunshipu byla velmi vděčná, protože člověk měl dobrý pocit, že pomáhá zachraňovat životy. Někdy jsme vyletěli na pomoc jednotce, kterou tvořili 18 nebo 20letí kluci. Najednou se odstli v džungli, která je plná nebezpečí, i když v ní zrovna nejsou jednotky Vietkongu.
Když jsme k ním přiletěli, mluvili do rádia tak tiše, že je skoro nebylo slyšet. A teprve, když jsme nad nimi létali a kryli je tak 20 minut, odvážili se zase mluvit nahlas. Tak jsme věděli, že se jim tu noc podaří usnout, což by asi nedokázali, kdybychom jim nepřišli na pomoc. A přitom tam třeba ani žádný nepřítel nebyl. V průběhu vietnamské války se z gunshipu, původně určeného na obranu, vyvinula jedna z nejúčinnějších a nejmodernějších leteckých zbraní všech dob. Gunshipy dokázaly odrážet útoky nepřítele na základny i vesnice i likvidovat nepřátelské zásobovací konvoje. Relativně malá skupina gunshipů se stala nepostradatelnou součástí obrany nejen spojeneckých sil, ale i celého jižního Vietnamu. České znění připravili